Čau, tady vás z dnešního dalšího videa a budeme tu hrát 2v2 Only Knife s Lukilkem, tak jdeme na to. Rozdím to shooting range, Lukilek je tady, kde pak je? Tady je, samozřejmě, tady. A teleportuje nás to. Já doufám, že nám, no dobrý, my jsme na serveru 2. Dobré, jdu zase do shooting range. RPG, nejvíc spam věc. Já si vezmu random loadout. OK. Já budu, ne, můžeme jenom nože, jsme říkali. Můžeme nože jenom. Tak já vím, ale jenom do ty shooting range. Jo, dobré. Tak jdeme na to, tady už je nějaký Limblox, Noah David. Dáme arénu samozřejmě, nebo construction. Dobrý, 20% šance na construction a padla nám ta. To říkám. Je dobrý, nejsou to autožudáci jako ty. Jeden spadl. Já jsem mu dal, kámo, já jsem lez za ním nohy řáb a já jsem mu dal hezky, kámo. Nože, on má tu paintball gun, paintball. Kámo, já tady skáču. Dal jsem mu 40. A on mě dal, on má balisong. Hej ty kempre. Dobře? Špatně. Dobře ty. Jsem rozehraný, tak proto jsem tak špatný. Dobrý, borec má paintball, slingshotu, tu máme taky, takže když tak nemůžeme používat. Dobrý, já hraju jak nubák. Dobrý, on tě chce zabít, jo? Blbicek. Já mu dám. To je hád. Tak. A teď zdráme. Oh no, má bolí. Ej, dobrý, tohle je hrozný. Dobře, jak se snažíme, Luky, jo? Jdeme Only Knife, takže musíme. I když tak jim to i napiš, jo, jestli chceš Only Knife. Oni totiž nepoužívají Only Knife. A jeden spadl před mapu, to je taky tupa. Čau. Kam vlezl? Mně nejde hrát Only Knife na construction. Já vím, to je docela hrozné. Je tam. Cože? Vím. Dobře. Já bych chtěl taky kerambik, jako chci tady být. A nebo balisong, to je taky dobrý. Jdeme. Jeden. Dobře. Já mu dám. Dobře, tak dal do. Jsem dal já, ne? Dobrý, jsi předposlední. Ty máš stejně s tím noha Densej. Dejte tam ty jumpery. Víme. Kámo, ale ten balisong je taky jako hezký. A on na něm má docela fakt jako pěkný skill. Je to 3-3 lidi. Já si asi vezmu medky, dali bychom, že by se to asi taky mohli používat Luky. Okay. I dáme to video.
Je dobrý bodec, už nejde only knife. To se všim. Dobře, já jsem dal. Double kill? Ne, nebyl to double kill, ale dal jsem moc zvlášť. Ale byl to kill. Ale byl to taky, jasně. Někdy si vymetky, jestli chceš, ale ne, spíš ty jumpy. To se taky... Já to nenávidím. Já taky ne. My jsme tupí. My oba skačíme z mapy. Hej dobrý, teď se snaž a neskákáme z mapy. Neboj. Teď tam je jumpy, třeba já. Nesnipou. Cože, no dobře, tak to je v háji. Tady to jsme prosrali. Kámo, tohle je v háji, tohle je v háji. Pojď, dáš double. Double trouble. Špíňák. Dobře ty. Možná dáš do druhého. Jak to? Na mobilu je mnohem těžší hra, takže kdo hraje na mobilu, respekt. Teda kromě RPG noobu. Ty seš to! Bože, to nedalo! Ok, dáme rematch. Ok, dej znova 2v2. Budeme pak 1v1? Je dobrý, můžeme, já pak budu mít level za chvilku 180, nějaký jeden level. Je třeba docela jako když si bereš ten revolver a pak jako vlastně dáš... skin. Ne. Když na něj dáš ten Včko, tak to je mega hezky. Takže jdeme na to. Dáme asi arénu. Arénu na Only Knife. Only knife. Knípe. Divný. Jeden. Bože, já jsem tam ještě I kdyby, až bude třeba dogs, tak bychom mohli si vzít třeba nějaký... Teďka já, to dobře dám. Bera to, baby. Je, ani nejdou teďka. To nemůže mít. 14. 116, kam bych se poslal. Když to neprohrajeme, tak si beru slingshotu. Nemůžeme. Mám borci po sobě. Kámo! Hej, dobrý, to je fakt had. To se najde, on je knip. Ale ty máš docela hezký skin na noži. Já takový jako žlutý. On tě zabije. Jo, on ho zabije. Do... Jo. Já to jsem dělal.
Já už to nemám. Ten hejkám, ten druhý je nebák úplně. Musíme. To už nedokáže. Dobrý, to je fakt had. To jsem mu 40. Je dobrý, je to 2-1. Teď to bude 2-2 samozřejmě. Já si vezmu smíšky. Nemůžeme. Já to borci vždycky toho úplně nuba. Kámo, já už na to nemám. Protože dačka je hezký, jo. Nebo půjdeme i s Nipou, můžeš, jestli chceš, jako půjdeme s Kilos. Je dobré, můžeme s Nipou, jestli chceš. I katánu. Jo, katana berem. Já budu si něco působit. Já jsem pobrala 40 tím, že jsem. Já jsem dal katana. Tak jako, vím. Hej, to je fakt jako hacker. Že jo, musí úplně nikdo. Hej, dáme zase, chceš jít 1v1 proti mně? Čekaj. Dobré, tak dej mi ten, já se vykopnu sám sebe. A dám ti... Tak dáme tu hub.